Čau, ahoj, já vás vítám u slibovaný challenge. Jak vidíte, dneska tady nejsem sám. Mám tady přítelkyni, to je Nikča, pracovní název je Chiquita. A s Chiquitou dneska uděláme challenge na tyhle ty vertíkové fazolky tisíckrát jinak. Challenge jsme se rozhodli rozdělit do takových jako dvou, řekněme, zajímavých a srandovních částí. Teď vám řeknu, jaký v tom jsou příchutě, jo? Ono je to teda anglicky, takže grass. Tráva. Tráva jako asi taková ta normální tráva, jinak by to bylo wheat, že jo, jako hulení. Rotten egg, zkažený vejce. Sausage, sausage, takže to je klobása? Klobása, ano. Soap, polívka. Mýdlo. Mýdlo, jo. Jo, ono to tak tou barvou trošičku i jako napovídá. Vomit, no jasně. Známe. Zvratky. Black pepper, černý pepř, tak to si myslím třeba osobně, že by nemuselo být tak hrozný. Earthworm. Žížala, červy. Červ. Bugr. Je to zelený, bogr. Nebo je to teň? Šušeň, znosou, bugr. To je earwax, ne? Ne, earworm je ten. Tohle. Jo, earwax. Earwax je z ucha. No. To je další, teda earwax, ušní mas. Dirt. Špína. Špína, dirt. A bugr podle mě je šušeň z nosu. Takže takovýhle jsou příchutě těchto fazolek. Jak vidíte, tak asi ani jedna není dobrá. Já je sem takhle vysypu a řekneme si, v čem bude challenge spočívat. Bude to spočívat v tom, že první část této challenge má takhle v klobouku zmuchlaný papírky a na nich jsou čísla otázek. Otázky já mám připravený. A protože jsem je jako tvořil já, tak na ně logicky znám odpovědi. Ale Chiquita je znát nemusí. Což znamená, já položím otázku a pokud ji Nikča uhodne, tak já jsem prohrál a musím si vzít fazolku. Pokud ji ale Nikča neuhodne, tak prohrála ona a ona si dá fazolku. Těch fazolek je hodně, ale otázek je dohromady 18. Nicméně, jo jasně, všech těch 18 otázek máme takhle jako na papírcích. K tomu dvě věci. Uděláme si jich jenom 10, což znamená, aby to nebylo až tak dlouhý, tak bude prostě jenom 10 otázek, takže ne každá otázka, která je připravená, tak zazní. A jsou tam dvě, které jsou speciální, jsou napsané zlatou fixou, což znamená, že pokud Nikča náhodou vytáhne speciálně obarvenou otázku, tak vůbec na ní nemusí odpovídat a já automaticky prohrávám a musím si tu fazolku vzít. To je super, ne? Tak jo, tak se na to vrhneme. Jdeme na to! Můžeme se vrhnout na první otázku. Čeky, to jsi připravená. Jo. Kdyby ta fazolka potom fakt jako nebyla dobrá, budeme asi vybírat takhle náhodně, ne? Ať je to zajímavý. Tak tady máme takhle jako nalitou vodu, protože to, aby se to když tak zapilo. A kdyby něco, tak jí vyplivní do kapesníku a tamhle vyhodí do koše. Jo. Tak vybírej číslo otázky. Tak. První otázka. Já už si je tady připravím. Ty vole. No! Tak prosím pěkně, to je ta zlatá. Šestka. Ty vole, hned první. Kdybyste chtěli vědět, tak šestá otázka byla, kdo byl R.A.B. No, dobrý. No. To bys nevěděla, to mám. No, ty vole, tak jo, tak já mám prosím pěkně tohle, jo? To je ta klobása? Já nevím, bylo to... Chutná to jak klobása. Tohle to bylo. Tak, no, se jo. No, je to takový hrozně mazlavý. Ale... Puse, je to prostě sladký bonbon, ale... Jako jo, tu chutí klobásy to má. A že by to bylo vyloženě hnusný, to ne. Tak já jsem měl teda klobásu. Pojďme na druhou otázku. Dobrý je, že už tam je jenom jedna speciální. Zamíchám. Dobře. To by nebylo fér. Tak pojď mi. 13. A otázka číslo 13. Tak to už je otázka. Co je Veritaserum? Sérum pravdy. No prdele! No tak ono, ty jsi dělala latinu na škole. No. Tak to nebyla dobře zvolená otázka. Já. Vidíme, co mám? No. Oh!
Oh, co to je? To je červ. Ježiš, fuj. Ty vole. Ze začátku to bylo, jak když koušeš hlínu. A teďko je to už tam, ono to má, buď to má v sobě nějakou náplň, anebo ta chuť je taková, že pak začneš mít pocit, že ti vytéká do huby fakt ten červ. Mm. Ah. Třetí otázka. A moje třetí fazolka, no. Nebo ne? Možná, že ne, hele. Jedna. Jednička. Ty vole. Vyjmenuj aspoň tři po sobě jdoucí díly Harryho Pottera. No prdele. Po sobě jdoucí. Po sobě jdoucí. Prins dvojí krve, Relikvie smrti první čas a Relikvie smrti. To není fér, bereme knížně. Ne, to není fér. Neurčil jsem, jakože, jestli to mají být filmový nebo knižní, což je moje chyba, ale ty jsi to ochcela. Fazolku si dáme oba. Tak jo. Tak, tohle mám já. A teď ti. Ale já mám mejdlo. To je to fakt chutná jako mejdlo. No a ono to i pálí v puse. Co ty to máš teda? Já nevím, bylo to žlutý. Žlutý, takže buď je to zkažený vejce. To není. To a nebo je to ten ušní vás? Tak to není špatný. A není to špatný. Ukáž? Ale jako mejdlo taky není špatný. To je takový sladoučký. No. To jde. To je dobrý. Mejdlo je prostě chuťovka. Dokonce mi to i jako něco připomíná jako chuťově. Mě tohle taky, ale nevím co. To bylo třetí kolo, jdeme na čtvrtý. No. Čtyři. O, ale tohle by mohlo být těžký. To je otázka k zamyšlení. Co mají společného Remus Lupin, profesor Quirrell a Dolores Umbridgeová? Byli v řádu. Nebyli. Nebyli v řádu. Rozmysli si, jestli je to tvoje finální odpověď. Profesor Quirrell. S tím turbanem na hlavě. No. Dolores Umbridgeová, ta růžová. A Remus Lupin, ten vlkodlak, ten profesor. Byli zlí? Tak ten nebyl zlej. Jo, takhle. Nevadí, fazolku si dáš. Ale, ale to nebylo to. Jo, jako. Remus Lupin, profesor Quirrell a Dolores Umbridgeová. Jako všichni tři. Byli profesoři, jo. Byli profesoři, ale čeho? Obrany. Obrany proti černý magii. Dáváš si fazolku prostě. No, to spolu měli společného. To byla ale špatná vkladená otázka. No to je, to ne, to bylo dobře položený. Jo, jo. Co to je? Tak to je černý peč. Jo, jo. Lál ho tam. My nemusel být tak hrozný. To je fakt jako pepř, když koušíš kolečku pepře. Ah. No ani jsem říkala, to koušou. Mařím. Takže pepř, jo. A fakt jako, a není pálivej. Tak pojďme na pátou otázku, pátou. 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 12. Ha, Chiquito, tak se připrav. Jací tvorové utíkají před baziliškem? Pahuty. No, ano, je to správně. Tak, měl jsem ji už nebo ne? Zelená. Tak to jsem neměl. Ale nevím, jestli to je ta jedna zelená. Jasně, oni jsou dvě zelené. A nebo druhá zelená. Buď to bude ten bugr, a nebo green. Těžko říct, jako já jsem bugr. Nikdy neochutnal. Já jsem bugr. A trávu jsem jako taky nikdy nejet, ale tohle podle mě není tráva. Ježiš, moje, takový na konci je to takový úplně divně nasládlo k sladko kyselý. Tak to bude bugr. Tak jestli to byl bugr. Ty vole, já to schytávám. Šestá otázka. 14. No, to už je z těch složitějších. Tak. S kým jde Harry Potter na Křiklanův vánoční večírek? 5, 4. S Lenkou. Do prdě! Ano. S Lenkou lásku rádu. Co to je? Červený. Ne, jak si to bylo zase žížali. Asi jo. No víš, že jo. To by moc chutná, viď? Červená, no. Červený padá.
Tak, červy jsem dožral a jdeme na otázku číslo 7, respektive, no jako sedmou otázku v pořadí, ale jaký to bude číslo otázky, to se ještě uvidí, doufám, že to nebude ta zlatá. 15. A to je z těch těžších, super. Ha, jak se jmenovalo Harryho první koště? Nebo to Nimbus 2000? Si příště vyberu někoho jinýho, s kým tuhle čelení budu hrát, ty vole. To není fér! Jo. Teď ani nevím, co jsi zdal. Aha. Pepře. Pepře? Jo, ale jo. Ale že nejí, nepálí. Nepálí, ale fakt je to pepřový. Ale je to pepř takový. Ale nepálí, je to dobrý, že jako neštípe. Hrči! Hrči! Zatím, kromě toho mejdla, mejdlo bylo snesitelný, tak zatím to bylo asi nejlepší, co jsem měl. Veď? Jak viď? Bylo dvě? A byly dobrý. Osmá otázka. 11. Kdo byl Nicolas Flamel a co vyrobil? Byl to profesor. Ale co vyrobil? Profesor to nebyl. Dobře. Tak no, pojďme asi... na to. No, nevím. Buď to budou ty červy, anebo ty zvratky už. Ne, to budou asi ty červy. Nebo ne? Podle mě to je sousička. Jo, tak klobása, jo. Nicolas Flamel byl, jak se to jmenuje, takový ty, jak byly ty... Jak můžeš dát otázku a nevíš na ní odpověď? Jdi do říti! Takže si vem taky, nevíš půlku otázky. A dělej. Já to vím, nevíš. Jenom nemůžu najít to slovo. Nevíš. Tohle je velký ústupek. Tak tohle je velký ústupek, ty vole, to už jsou po třetí červy. Když si vemu, že nějaký kulturák se ty červy opravdu jedí. No. Ježiš, to je hnus. Ale tyhle ty už se tak nelepí na zuby. Tři. Tak, trojka. Kde se nacházel vchod do tajemné komnaty? V koupelnách. Na záchodech, no. No jakých, ale? Dívčí. No a dál? Co? No ona to byla nějaká dívčí umývárna, který se nějak říkalo, protože tam někdo byl. Uršla. Ono, upňukaná Uršla. Jo, takhle. A jo, máš to správně a já mám, hele, bílý. Tohle je bílý. Tak to bude určitě ten... Že by mejdlo dost? Ne. To bude ten ušní mast třeba si myslím. No. No akorát je to sladký. Je to takový sladký, ale není to hnusný jako hnusný. A zároveň, no, zároveň mám pocit, jako kdyby to bylo uzený trošku. No, je to takový zvláštní. Já mám ta představa, že si prostě takhle dáš ušní máslo a ne. Poslední otázka. A bude zlatá. Ať je těžká, ať je fakt těžká. Dvojka. No, tak ta opravdu asi těžká nebude. Jak se jmenují stoupenci Lorda Voldemorta? Dobrčíte. Čtyři. Nepočíte. Ty. Ne, smrti jedi. Oh, jo. Ano, jsou to smrti jedi ne, a já to mám neber. Další červy! No, a protože já už jsem jich měl hodně, tak teď uděláme jako první obětního beránka z tebe. No dobře. Tak si sundej brýle a nasaď si škrabušku. A já teď, Nikče, vyberu tři různé fazolky. A schválně, jestli uhodne, který to jsou. Je na mě, jestli jí budu škodit, nebo jestli jí dám něco takového dobrýho. Takže fazolky si beru do ruky. Jo, respektive ten tady. Tak, a první, kterou vybírám, je prosím pěkně tahle. Takže A. A. Bo. Co pak? Co by to mohlo asi tak být? Nejsou. Ale to hnusný. Dobře, fajn. Tak teď vybírám tuhle. A. Co cítíš? To bude to zkažený vejčko. Tak ty červy. Ano, tohle byly červy. Takže máš jeden bod, jo.
další, tedy poslední fazolku. Tak to byly tvoje tři fazolky. Ty jsi mi pomysl. To jsi mi dal jako první. Fakt máš ten pocit? Jo. Fakt máš ten pocit, že to chutná stejně? Je to stejně nechutný. To prostě nechutný. Dobře, fajn, tak jo, tak... máš jeden bod ze tří. Jestli jste si všimli, jo, tak my máme přesně prostě škrabošky Harryho Pottera. Já mám takhle nástupiště 9¾. Nebo teda to není moje, jo, to je všechno Nikči. Ale... já jsem si to teďko využil na to video. Kde je kurva kamera? Ukaž to pěkně vždycky takhle jako na kameru, jo? Jasně. Aby i naši diváci věděli. Tak dáme tohle. Tak otevři. A živejkej. Tak co to ty vole, ten, to jsou zvratky. Jo. Ne, to nemůžu. Ty vole. Mě mám pěti. Tohle? Já mám pocit, že máš úplně ten samý výběr, jako jsem měl já. Je to to zkažený vejce? Jo. Ty vole, taky hnusný, ale ty zvratky byly horší. Ty se fakt nedali sníst. No, tohle mě taky tady šlo do krku teda. No, nějak se to dá. Tak pojďme na třetí. Všimla jsi, že už jsem vyhrál, jo? Jo, mě to nevadí. Já jsem vyhrála předtím. Ano. Mimochodem, ty jsi měla první zkažený vejce, no. Pak jsi měla ty červy, co si uhodla, a pak jsi měla ty zvratky. Tak, dám barevnou. Chvilku jsem si myslel, že je to ta klobása. A teď mi to začíná chutnat nějak jinak. Tak já říkám klobása. Je. Je to tak. Tak já jsem jí taky ochutnal víc než ty. Dámy a pánové, my vám moc krát děkujeme za zhlídnutí tohohle videa. Jdeme se z toho teďko trošku vzpamatovat, já se dojdu možná i vyzvracet. Ne, asi ne. Zas tak hrozný to není, ale teda jako zvratky jsou opravdu dost hnusný. Každopádně je to skvělý zážitek. Děkujeme a těším se u dalšího videa. Mějte se pěkně, čaues! Je velebnosti, dublejt!